Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře WolfQuest a my teda pokračujeme v příběhu, takže minule nám trošičku nevyšel náš partner, jelikož jsme mu nepředvedli naše lovecké skilly, takže my se jdeme vyspat. Budeme si trošičku dobít energie a musíme teda fakt lovit ty větší potvory, takzvaný jeleny neboli elky. Já musím fakt najít tady, tyjo, docela dlouho je hledáme. A když jsem našla, tak jsem našla samce. Počkejte, tady ten medvěd. Tak, my jdeme teda po stopách, jsou tady nějaký elk her, takže tady je nějaký stádo, takže možná bychom to mohli najít rychle už. Já bych chtěla radši nějaký mladý. Doufám, že by to bylo jedno. Takže je to úplně všude tady rozptýlený. Prosím, prosím, prosím. Tady je všude milion pachů, že člověk se musí zaměřit teda na růžový. Já nevím, to budou asi ty samci, ne? Jak minule jsme byli. Tak trošičku si zrychlíme. Počkejte, hele. Počkejte, tak... Jsou tady stopy, je jich tady hodně. Ale proč to ukazuje, že šli tam tím směrem? OK, tak zkusíme udělat tuhle kameru, zdálíme. Tady je nějaký vlk, počkejte, liška, OK. No, tady další stopy, ale nevidím. Oni jsou někde pak tady. 2 hodiny... 53 hodiny, takže já jdu špatně. Tak když zkusím jít tudy. To já vůbec nevím, já jsem z toho trošičku. To je nějaký koloběh tady. Ještě teda tudy. 3 hodiny 35, no já jdu úplně blbě, ale. Vždycky ta melodie mi dává naději. No, co tady? No ne, jdu špatně. Tím pádem musel jít prostě tudy. 3:10. 3:40, tak jak? Kde jsou ty stopy? Tady vůbec, já jsem z toho úplně zmatená. Tak já někam prostě někam jdem. Ne. To jsou zase nějaký značky. Tak já měla stopu a jako vůbec nevím, kam šli. Tady už stopu nemám. Ty musí být blízko, když už jsou tady stopy. 3 hodiny a 15. Proč je tady 20? No, 35, já jdu prostě výš. Já nevím, kde je teda níž, tak tady dolů ještě jsme nebyli. Ale jenže tady nejsou stopy už ani. To je tak strašně těžký najít nějaký stádo. Tak jdeme někam jinam. Třeba někde najdeme další čmuchy. Protože tam bylo... Ale... No jasný, je někde blízko, ale kde? A nebo že by to zblblo? Teď by byli nahoře. Něco se mi tady objevuje, počkejte. Vidíte něco? Já ne. Tady jsou dva! Ale ty mě určitě dostanou, já už to vidím. Aha, tak 3, OK. Ale 4! OK, tak tenhle nějaký pozadu. Tak ty budeš můj kamaráde. No, teď mě nemůže tolik zranit. Počkejte, pojď. Tak zkusíme s ním teda bojovat, no, buď mě skope. A nebo to zvládneme, ale já mám pocit, že jakože ulovit samce, jako to by bylo dobré. Já se furt držím, ale. Ale vypadá to, že on má méně života teda než já. Pojď, chyť ho za nohu. Já nevím, kde to ubírá víc.
To zvládne, musíme ho zvládnout, musíme tomu vlkovi ukázat, jaký máme skilly. No, ty mi neutečeš, já tě mám. I s těma lagama, hele, to zvládnu. Ne! Pojď sem. Sakra, teď se mi ztratil. A tamhle je furt, tamhle je furt. Pojď, chytnem za nohu. Trošičku potaháme. On se... On mě kope. Au, au. No, tak pojď, fight. Víte co, my můžeme tady udělat takovou krásnou miniaturku, klidně. Nějaký ten boj. Hmm. Ale lepší by bylo po krku, kdybych mu skočila. Ale že ono to nepůjde teď. Ty jako oni utíkají, jak se snaží k ním připojit, ale... Chyba byla to. Hele, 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 krk. Jak to vypadá s fotomodem? Mě tam štve ten text. Mě tam štve úplně ten text. Prosím, nejde to nějak jinak ještě. Tak, děláme si super fotky. Ale potom je blbý, že ho pustím, takže úplně... Nebudu to podceňovat, ale jsem smutná, minule jsem našla toho vlka. Hele, on už bude bojovat? Počkej, on už bojuje. Vlastně malá gama, to není úplně dobrý. No, zase ho mám. Už je zraněný, už je moc zraněný. Ale už padá. Okej, já jsem myslela, že to bude... Okej, on mě teď nabral, tak nebudeme dělat blbosti a prostě ho zakousneme a je to. Tak a je to. Sežraný, ještě by to chtělo toho druhýho, jenže toho už bych asi nezvládla. Mám ulovit dva. Tady jsou vrány, které mě otravujou, hele. Moje. Tak když si zaviju. Okej, můžu tady někde poblíž jít chrápat, když jsou oni tady poblíž, když můžu zdrhnout. Ale šlo by to. Tak, zkusíme to tady. No, jasně, není tady bezpečný chrápat. Tak jdeme trošičku dál, ale když jako to jejich území je fakt všude. Tak jdeme se podívat na jelínky. Jak zmizeli už. Já chci trošičku ten život. No, já mám zase tmu. Ty zvuky, wow. Takže lidičky. A jeleni jsou kde? Tož je. Prosím. Někde tady budou. No, snad nezdrhli úplně daleko. Život bych řekla, že je dobrý, že je tady, jako už se nemusím nějak bát. Možná to bude úplně na mále, ale... Já musím ukázat prostě, jak umím mluvit. Ty pachy. Tady je někdo modrý, co je modrý? To bude zase medvěd, ne. Medvídky nechcem, medvídky ne. Tak, já bych chtěla už... tady to je... Co to je? Tam je něco bílého. A, to je možná to větší stádo. Tady by to mohlo... stopy, dobrý. Jde to... Ale kudy to jde? Tudy šli? Že tohle vypadá, že je toto velký stádo. Oni mě viděli, sakra. Hmm.
Jo, tohle je hodně dobré, tak já si asi nebudu úplně vybírat. Ty zvuky. Oh, tam jsou i mláďata, ale oni je pak i chrání, takže o to horší. Tak mě to i označilo, dobrý. Ne, neoznačilo. Jo, označeno, je označeno. Jako mimina by byly dobrý ulovit, ale ty matky je chrání, takže buď dostanu kopačku od mimina, anebo od mámy. Takže já si je tady oddělím. No, sežeru tě. A potom už teda můžeme snad toho partnera. Už mu dokážeme, hele, ulovili jsme samce, ulovili jsme, nebo teď zatím ještě lovíme. Lovíme tady samičku. Oh, nekopej mě. Obírá mi to hodně života. Hej. Tebe nemám za... Oh, ona se zasekla, chudinka. Za kámen. Já bych potřebovala za ten krkyňa chytnout. To ubere víc života. Ty jak utíká s tím stádem. No ale... Ale už jsem ji chytla aspoň ze předu. Ňami, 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 ňami. Život v pohodě, život... Já teda skoro nestrácím nebo nic. Jo, úplně minimálně, fakt minimálně. Tady právě dobrý to, že když se chytnu tady, tak už to půjde, no, ta už si lehne, ta už to nedávám. Prej, konec. OK. OK, zima přichází a je na čase si najít teda parťáka. Já se teda napapínkám. OK, já jsem plná a teď už zavijeme. Když jsme teda našli toho partnera, co mě tak mrzí. Proč nejde vít? Hele! Naštvaný kujoti. Já nevím, mě to asi nějak zblblo, já nemůžu prostě zavít. Mně se ta hra furt ukládá. OK, tak to necháme trošičku, možná se mi to trošičku paklo, to by nebylo dobré. Protože já pak nemůžu nic. Ale vrčet můžu. Ale vít mi to nejde. A už! Tak, jdeme čmuchat asi. A zkusíme teda najít znova toho samečka, bože můj, takže tady je stádo, to ne. To už nějak ne... To jsou moje stopy, že jo? Asi jo. Tak, kde jsou nějaký pachy? Necítím tu nic. Jak dýchám? Necítím tu nic, halo? Nějaký stopičky? Prosím? Nějaký pach? Taky nic? Tak si prý ne. Hele, tamhle něco je. Co to je to zelené? A to nechcem. Takže my myslím, potřebujeme žluté. Růžovou ne. A tamhle jsou žlutý. Aha, tak to je zase králíček. To taky ne. Kde byl? Byl někde tamhle. A tady ten medvěd, počkejte, možná jdeme i dobře, tak já zkusím jít naspátek, třeba tam někde poblíž ještě bude. Co je tohle? Ta liška. To furt nechceme. Takže už aspoň víme, že už jsme, dá se říct, dál. Female. Oh, to jsou pachy. Pozor na ně. Co je tohle za pachy? To je voda, aha. Co tady chodilo? Králíček. Ale já teď nenajdu partnera, tak možná se vyspinkáme tady. Přes den jde trošičku lépe vidět a doplní se mi i život. Tak, dobrou noc. No jo, já vím, že je to nebezpečný, ale... Musím se rozhlížet. Musím se rozhlížet. Ty jo. Já vždycky radši rychle vstanu, protože já nevím, co může být tady.
O, to nebe vypadá děsivě. Tak. Neprošel jsem nějaký vlčík? Ne. Tak musím trošičku počkat, než nám vyleze sluníčko. Jdeme asi pryč možná z lesa. Když ten vlk byl někde... On byl někde nahoře. Ale on byl někde tady. Takže to jsme úplně totálně na druhé straně. Tak zkusíme jít tam. Halo, lagy, nechcem. Tam doběhneme a zjistíme teda, jestli tam někde je nebo ne. Když tak bychom to zase nechali na další díl. Tady není nic. Tady úplně nějaký moc mrtvo, ne? A dlouho se nepotkala ani vlky, takže... To jsem ráda. Zlý vlky nechce. To je šutr, já jsem se lekla, že to je ležící vlkokej. Nic. Nic. Ne. Otoč... A, vlku. No. Už to zase jede, jak má. Teď vás potkám, když nechci, jo? A, tak. Já jsem úplně nepotřebovala. Pach nikde. Úplně čistý, tady nic asi prej neexistuje. Taky nic? To je divný. Tak ok, znova energie. Fouká vítr sem, no, tak... No, všechno je to tam, hele. Okej. Okay. Tak možná se pak něco najde, možná se, nevím, otočí vítr. A pak nás to někam dovede. Ale na tom volném teda prostranství je nebezpečný to. Že vlastně tam mě vidí ty vlci, ale já zase vidím je. Takže už tam skoro jsme. Nebude to tady tak hustý. Tak čmuchu. Hele, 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 tady už jsou nějaký stopy. To je medvěd, už jsem se teda naučila. Tohle bude teda kojot. Ježiš, on tak... Já jsem se ho lekla. To nechcem. Tady byl ještě nějaký pach. Kojot. Ale tam... Já mám pocit, že... Okej, to jsou kojoti. Ty... Nechceme, co je tady, to je taky koteliška, okej, tak to je hodně podobný pach. Já chci ty vlky. Halo. No. To vůbec není dobrý tohle. Má prostě zabaglej. Zabaglý vytí a... Tak naposled. Hele, tamhle někdo jde. Jsi kamarád vlk? OK. Jsem ready. Hej, to je on! To je on! Čau, my jsme se viděli. OK, máme mu dát šanci mi taky odpovědět, ale jak mě on odpoví? No, mi odpovídá tím, že čmuchá teda. OK, já jsem zmáčkla Ečko. Oh, Ježíš Maria. Jdeme spolu udělat rolku. Počkejte, tohle musíme vyfotit. Tady si uděláme speciální rolku, hele, speciální. Jsme takový krásný vlčci.
Okej, to se mi líbí. Tak znova, jo. Wow. Už se to trošičku plní, už se to plní. Už je to zase trošičku víc. My budeme dělat jenom tohle, my budeme dělat jenom rolky. A rolky, rolk. Už to bude skoro v půlce, hele. Leze to nahoru, leze to nahoru. Můžu blíž, můžu blíž. Trošičku se posunu a uďu. Uju. Takže, počkej, ono to klesá, proč to klesá, už asi ho nebavím. No, tak, já nevím, si pomůžu udělat tohle. No, pojď si hrát, pojď si hrát. Hej, já zpomalím, promiň. To jsem nechtěla. Lick face, počkejte, to chci. Já mu chci dát pusinku. Já mu chci dát pusinku. To si musíme vyfotit, počkejte, já jsem z toho úplně nadšená. Tak. Oho. Má trošičku tady otrhaný chlupy, ale nevadí, okej. Okay. To přežijeme, to přežijeme. Pusinku? Ne? Prý pusinka. Ne, on se samozřejmě nebaví, okej. Okay. Tak promiň, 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 promiň. Tak, znovu hrát? Jdem si hrát, hej? No, hele, už. Hihihi. Tady moc zvířat. Ale už to bude plný, už to bude plný. OK. Já dávám šanci, ale já chci taky udělat ten pohyb. Já si chci hrát. No. O. Roll, myslím, že už co, splněno. Okej. Co je to za jméno? M4M. O, tak máme našeho partnera. Našli jsme partnera. Počkejte, můžeme mu dát teda už ty pusinky. Už nejde dávat pusinky? Nejde dávat pusinky. Tak, já si k tobě takhle hajnu. Vždycky nevím pak, jak se to dělá hrůza. Jo? Takhle ne, já jdu trošičku blíž. Tak, nebo si k tobě háčnu. Halo, ono nám začalo i pršet, to je krása, lidičky. To jsem nechtěla, okej, okay, nevadí. Prej, o! Jde, jdi pryč. Promiň, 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 promiň. Ježíš Maria, co tady máme? Jdeme lovit, nejdeme. Nebo jak seš na tom se srdíčky? Tak jako, hele, ve dvou by to šlo možná, tak zkusíme, zkusíme. Tak. Tak tenhle se asi bude hodně bránit. Halo, pomůžeš mi? Tak proto jsme byli tady spolu, ne? Jak tě chtěl kopnout, viděli jste to, viděli jste to. No, tak teď jsem se pustila, protože... Hej, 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 můžeš mi pomoct trošičku? Tohle je jako hodně silný zvíře. No, já ho nedám. To ubírá strašně hodně života. Sama ne. Ty mě nechceš pomoct, tak za to ti nedám králíka, jo? Ty lagy jsou hrozné. Kde je? Tamhle. Můj králík. Můj? Můj? Já ti říkám můj. Pojď lovit něco se mnou, jestli chceš hrát. Ho, tady je mrtvola, okej. Tak, my se tady napapáme. Nom, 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 nom. Tak, já jsem full, ale pravděpodobně... Aj, on si vzal kusek jídla do pusy. Jak to děláš? On si ho bere a jde... Kam s ním jdeš? Nějak úplně nerozumím. Kam s ním jdeš? No, blíží se prý zima. Jdem si jen tak hrát? Tak, když zastavím. Aha, on šel ode mě dál. Aby to mohl sníst, sorry. To jsem nechtěla, ok. Takže my spolu už můžeme víc, můžeme dělat všechno. Ne? Proč nevíješ?
Proč nevíš? Už. No, ok, on je trošičku zmatený, necháme ho být. Tak jo, to se mi líbí. A už. Tyjo, ta krajina. Ok, dámy a pánové. Našli jsme si partnera. A já jdu teda trošičku dál. Kde je nějaká rovinka. Tady si hačnu. Nebo lehnu. Tak. No a můžu odpočívat. Můžu si pořád, jdeš si taky lehnout? Hm? No asi ne. Tak jo, dámy a pánové, máme partnera. A my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj!